Ahoj, vítám vás u dnešního Boring Day vlogu. Je venku krásně, já se chystám na moji brigádu, která je tak trochu diabolical. Já jsem chaotická. Je to fakt líto, ale neumím natočit normální content, asi nikdy. Každopádně teďka jsem na cestě do práce, nebo spíš na moji brigádu. Musím přesídat aspoň, že pracuju pro mý rodiče. Zdravím, rodiče. Nebyla rozptýlená 400 dalšíma věcma a úplně mě sere, že těch věcí dělám hromadu a nejsem schopná si vzpomenout, že to chci natočit. Takže basically to je taková moje undercover brigáda, abych vypadala jako úplný fracek, který dostává jenom prachy od rodičů. Ale deep down jsem, takže who cares? Nesu si tuhle kávičku s sebou. Mám to v papírovém kelímku, hned vysvětlím proč. Bydlím hrozně blízko mý školy. Okay? Hrozně blízko, až ilegálně blízko. Nosím prostě termosky do školy s kávou, normálně, ale občas se stane, že ta cesta je o dost kratší a nepotřebuješ prostě termosku na 100 metrů do školy. I feel so bad. Čas se prostě stane, že tu kávu chci rychle kopnout, ale už to nestíhám kopnout doma. A nechce se mi tahat termoska, nechce se mi jebat prostě s ničím. Tak jsem si koupila tyhle papírové kelímky, do kterých si tu kávu udělám a vypiju ji venku a kelímek vyhodím. Je to nějak ultra ekologický? Asi ne. Prostě, kámo, dělám věci, jak je uznám za vhodné a tohle je jedna z nich. Máme z Actionu, stojí asi 40 korun ten pack, tolik kelímků. Já teda několikrát se mi stalo, že jsem je brala po dvou. Prostě byly ty kelímky v sobě jakoby zapichlé, víc jakoby balení. A já jsem to koupila jedno. Policie, zatkněte mě. Ale už si kupuji jenom po jednom. Balení. Už jsem přišla na to, že to tak oni mají jenom nastekované. A že to je moje chyba. Tohle je moje káva domácí. Korporátní paní. Můj normální brigáda den. Kterých teda jakoby moc není, jo, musím říct. Něco musím dělat, malýho. Že vám můžu říct nějaký vtipný lore, co se mi tady stalo. Obecně Státní ústav kontroly léčiv, asi jakýkoliv státní ústav, má docela přísnou kybernetickou kontrolu, což asi jako dává smysl, že ano. Prakticky nemůžu otevřít jen tak nějakou stránku, která se mi jako zlíbí. A když jo, tak ten systém častokrát nahlašuje tomu centrálnímu systému viry mnohem citlivěji, než asi na normálním zařízení, takže se mi často stalo, dvakrát. A jak to tak probíhá, se možná ptáte. Googlela obrázky Cilliana Murphyho a strašně mě zajímalo, kdo je jeho manželka. Takže jsem šla hlubokou rabbit hole o tom, kdo je manželka Cilliana Murphyho a jak vypadá a jaký mají děti a bla bla bla, ok? Takže jsem klikla nějakou bulvární stránku. Ten počítač najednou mi hlásil viry a já jsem byla jako, že ten systém mi jako hlásil, že prostě na vašem počítači je nějaká aktivita, já úplně, že ok, whatever, odklikla jsem to. Reálně jsem procházela nějaký BuzzFeed article. Hrála jsem pak hoverse, mindovala jsem si svůj business, prostě normální pracovní den. Dokud se neukázaly prostě dva týpci, co mi zaklepali na tuhle kancelář a byli jako: Slečno Zemanová, my vám ten počítač musíme vzít na pročištění viru. Absolutní kino, říkám dobře. A jak je to možné? A oni, náš centrální systém nám ukazoval, že vy máte nějakou podezřelou aktivitu. A mě projelo hlavou všechna ta Google search, kterou jsem tam měla ten den. A byla jsem, že výborně. Toho se mě týpek ptal, že potřebuje heslo od toho mýho počítače, aby se ho pak dostal, jaký je. A já si nedělám prdel. Ale moje heslo v té době bylo něco jako Satanová děvka 111. Ten trapas, že vám říkám, že od té doby moje hesla jsou mandarinky s duhou, vole. A celý ten počítač mi vyrvali ze zdi. Nechali tady jenom káble, řekli běžte domů, protože ten počítač se bude čistit několik týdnů.
Takže i takové dny jsou. Už nikdy nebudu googlovat Cilliana Murphyho a jeho manželku po naučení pro příště. Jakoby nashledanou. No nic. Už jsem skončila, byla jsem tam asi 4,5 hodiny, což stačí pro dnešek. Koukala jsem na až ilegálně moc TikTok editů fotbalistů, tak mám furt plnou For You page, prostě editů na Jude Bellinghama, na Haalanda, na Lamine Yamala. Je to docela takový questionable, protože já jako nejsem target audience. Takže jsem z toho taková jako, že why is it on my For You page, ale je to tam, koukám to. Takže evidentně jsem cílovka nakonec byla. Ale jako některé věci jsou fakt jako, že se mi kámo cringem kroutí prostě prsty u nohou. Protože já se neumím představit, že tvořím takovej content. Edity. Hot edity, nebo jako v uvozovkách hot edity. Na jako nějakýho týpka prostě. To je trošku crazy. Vyfotil bych tu vestu na tom au. Čau. Jelikož to byl už běžící vlog, tak můžu natáčet takhle. Mám mikrofon, snad je to lepší. Já mikrofon nemám, tak doufám, že je to úplně stejně na píču, jak zde teď. Jdeme dneska fotit cover. Jaký cover? Tvůj cover. A já se strašně zvědavá na to, jak tahle pičovina bude fungovat, jestli teda vůbec bude fungovat, takže to musím mít zkontrolovat. Pojďte s náma. Zároveň jsem si koupila nové boty. Jdu vám je ukázat. Adidas Superstar s metalickou barvou. Jsou nejtvrdší boty, jaký jsem si v životě mohla koupit. Já prostě miluji stříbrný nebo lesklý boty. Momentálně to vypadá, že máme asi finál. Reálně ze zahrady. Takže tak lidi, takže streamujte Sentiment out na všech platformách a tak. Nebo tak. Takže jdu teďka na Floru, mám koupený mikrofony, tak snad mě půjde v těch vlozích. Snad mě půjde v tom vlogu líp slyšet díky tomu. Takže jsem si řekla, že do tohohle vlogu zahrnu výběr brýlí v optice. Čekám na autobus a jedu za mým spolužákem Filipem, protože proč ne. Vzal si samozřejmě mě jako hlavního konzultanta na optiku. Samozřejmě chápu, že by bez něj byl ztracený, takže vás vezmu sebou. Where the fuck is Filip? Salko, spadly mi ty brýle dnes a vypadlo, jsem to nařoval zpátky, celý to sklo vypadlo. A není rozbitý? Není. Nic takovýho? Nevím, jestli... Proč ne? Tyhle bych si zkusila být tebou. To jsou hrozně tlustý obroučky, ne? No však. No to právě, tomu se nechceme, to se dneska nosí. No jasně. Tomu se chceme vyhnout právě, ne? Ty jsi strašně slepej, Filipe, to je crazy. Já mám 2,5 nebo no to je hrozné. Náhodou. To je hrozně tlusté. Mně přijde, že hrozně vidím v tom zorném poli. Že vidíš jakoby tu obroučku. To zatím. Já přesně tvoje nemůžu neuvidím vůbec. stejně v tom zrcadle, ale Já přesně tvoje nemůžu koukat. Au. Ještě můžeš mít takový Nikeový. já tam musím vracet, abych to nesplet tady paní. Tak to vrať. Systém. Jiný, no Tady? Ta frévka tam bude, myslíš? Koho? Já myslím, že ne. Prosím, Matě. Já se bojím toho, jak to má výrazný ty obroučky všechno. Ty průhledný. Mně přijde dobrý, že to má výrazný obroučky. No ale budu to nosit já. Vybíráš Já mě. tebe budu koukat, ale. No tak o důvod víc, ne? Takže se musí líbit No. nám. To ne. To ne. Ferrari brýle? Ty Ferrari nebyly dobrý. Jo, já si myslím, že budeš i koukat rychleji. Tam ty nahoře, určitě dobrý. I to? Jo, tam ty přesně. Ty si mi docela líbí, podívej se na tohle. Uvidíš To nevidím, počkej. Ty jsou fajn. A ještě bych jsou pořád trošku fajn. čekal, že by to jako bylo o ten fous jako... Kratší? No. Ty kulatý. Já si je vezmu. Zkusíš si je? No of course. Jindy si ji zkusím. To je pravda. Proč mi směješ na to potom? Co myslíš? Tak, to jsme vyřešili. Ty jsi barevný třeba? Ty Žiješ nejsou jenom jednou široký, ty jsou prostě. vysoký. Ty doslova máš na... Že jo? To jsou doslova identický brýle. Ty jsou fajn. Ještě si představ, že nemám vlasy. Slay. Jo. Já budu takhle dvakrát, ne? V tom vlogu. Main charakter. Budeš mi místo na pódiu. That's what I do every Tak jdeme time. dál. To jsou asi dětské, ne? Vyšla z bazénu teď, ale... V tomhle pouzdře bych je měla. Nebo v tomhle.
Já si myslím, že by mě slušely brýle reálně. A proč nenosíš designové? Protože nejsem slepá. Já jsem vždycky byla takový ten člověk, co chtěl prostě rovnátka, jen aby měl a to stejný brýle. Že jsem byla jako mad, že vidím jak orel. A ty jdeme teda vzorce vybírat brýle. Ne, to ne, já nepotřebuju. Jenom ty póla se mi líbily Jiné a... než tohle. Ne, to ne. No to není. To ne. Takže jsem vařený. Jsi pečenej a vařenej. Že- Ale nejsem moc nadšená, musím říct, že to není nic moc. Takže kafe Paříž. Jdeme. Deníčky. Ty nechceš na šesták deníček? Tohle na internu? Ne. Ne, já jsem si koupila nějaký deníček, ale má málo stran Tady podle mě. weekly planner. Priority, Myslíš si? interna. Umíš si představit reálně, že si tohle píšeš každý den? Ne. A že to splníš? Ne. Já taky ne. Já taky ne. Život Lidi je jsou crazy, nepředvídatelný. jako lidi jsou crazy, co si píšou weekly planner. Mně úplně přijde zvláštní, jak ty ceny nejsou 99,90 a je to celá jako stovka. Tohle mám koupené, ale tenhle mám. Dívej. Okay. Study planner. A ty. Uď se, kurva. To je zase tady planner, to je prostě kalendář. Ty tam hlavně prostě napíšeš, oni ho mají i velký. Moment, ale mega 130 pěkný. stojí malý, 180 stojí 2 malý. Jo. Lidi, já se ho koupím Podívej. asi. To je zdarma prakticky, jsou 2 malý. Potřebuju ho. Ne. A toho nechceš na ty brýle? Byl jsem koupit brýle a přijdu z laser glasses. Máme, byl jsem v optice. Holy. No tak. Já tě vidím. Penne holder, jakože na penne? Tohle bych si mohla koupit. To seš ty? Ano, Sraný upír? A co to je? já jsem upír Belo. Chattering. Lepe něco děláš špatně Tady je prostě. tlačítko, ale vybité. No je to praský, jen to máčku. Merry Christmas. Merry Chrysler. Merry Christmas. Kávičku, ale mám zakázaný od Matyáše Kupovat hrnky, proč? Vlezeme do skřínky. A proč ty kupuješ hrnky? Já kupuju mega hrnky, kámo. Jakože já mám hrnku, že to je až ilegálně moc hrnku. Zátka na víno. Bych mohla koupit Nana. Tato má furt otevřený něco. S tému s přirážkou máš to levnější. Ale mustáš ale. Prostě tam vyrobej, co chtějí, ještě budeš jít. Úžasný, tak jdeme zaplatit a jdeme do Paříže. Jdeme do Paříže. Uděláme někdy takový ten shopping, víš ne, shopping spree videovlog, Nevím, ale taková... kde vezmu prostě, Ale to beru hotovost, jako to nebudu platit kartu. však jo, To musím zadarmo. však jo. Nechty mám v piči. Moment, znovu. Nechty mám nic moc. Jak to užíváš s tím Filipem vlogování? Jsem vyčerpaný. Budeš nový na mém kanále, těšíš se? Já nejsem zvyklý tolik reakcí za sebou. Ale seš, jenom to To je úplně natáčím. reakční kanál. Uděláme nějakou reakci někdy? Zase jako moje vlogy nemůžou být fake. To není fake, tady jsme. Wow. Jsem na tom fake, tady jsem. Wow. Pojď, jdeme. Fuck me harder. Ještě? Vypadáš jak? Pošťák. Vypadám jak pošťák, jak průvodčí ve vlaku. Jak pičus prostě, no. No. Já jsem chtěl tak zem. Tak. Vezmi si kabelku. Samozřejmě řeknu, že je to na piču, ale dám si, protože maminka rozkázala, jo, mám rád. Tak ji poslechnu. Tak si dám kabelku. Vypadám, jak teďka můžu nastoupit do prvního vlaku a štípat lístky. Ještě počkej, takhle ty. To už není. Čau. Uvidíme se. Uvidíme se, dojdu. Čau. Čau. Já jak pošťák a Matička vypadá jak poštečka. Máš štěstí, že mi bude za kekem. Jak bych tě to líbil. Ať to nevyleš do postele.
A teď jdeme dělat hudbu do Brna. Yeah. A začnu asi krást. Zbytek hudebních záběrů uvidíte v jiném videu. Chystám video takzvané making of našeho společného projektu s Matyášem, takže like, follow, subscribe, zvoneček a tady ty všechny, ať vám to neunikne. Takže tak. Outfit check. Začala jsem koukat po druhý Krále tigrů, Tiger Kinga na Netflixu, a byl tam týpek, co měl tričko s bílým tigrem. Vyhodnotila jsem, že to triko potřebuju taky, takže jsem si na Vinteru koupila triko s bílýma tigrama. And I love it. Další rychlá zastávka pro Starbeat. Tenhle byl zase zadarmo, kvůli té kartičce z minula. Reálně vůbec nevím, co bych bez té karty dělala, je to strašně vtipný, že takovou kokotinou. Hodně lidí by řeklo, že ta káva je odporná, ale mě chutná, takže... Ale mě chutná reálně jakákoliv káva, která... To chutná, protože je zadarmo. Taky. Na mě prostě reálně přijde, že mi káva chutná natolik, že ji vypiju skoro v jakýkoliv formě. Dala by si Skoro. kávovou zmrzlenou? Ano, i kávové merci. Máte rádi kofilu? A momentálně jsme v díře Ďáblovi. Co s tím? No tvá koruna je zpět? Protože jsi jako kvínka, chápeš? Chápu. A to je Václavské Havlové. náměstí. Václavové. Jdu vyzvednout moje šaty na promoci, kterou mám za rok. Takže mám teďka 4 úkoly asi, které musím splnit. Jo? 4. První z nich je, musím dodělat návrh na tetování. Za druhé, musím udělat návrhy pro Ester na její kampaň, nebo na kampaň, na které pracuje. I tenhle magor na ní pracuje. Pro kostní dřeň. Za třetí jsem musela vyzvednout šaty na ty promoce. Ty už mám. To už není tvůj úkol tím pádem. To už není můj úkol tím pádem. Za čtvrté... Co mám měla za čtvrté? Já si vzpomněla jsem... Ještě jedna věc, já už nevím jaká, ale... Ještě... Hubnout chceš. Jo, to je dlouhodobý plán. Dneska máme v plánu jít na koncert Čabila Cegy Rádia Wave. A jako poslední, co mám na starosti, co musím splnit, je, že měla jsem casting dávno, třeba 2 týdny zpátky, na divadelní hru pro jednu z hlavních rolí a tu roli jsem dostala. To znamená, že teďka pro mě začíná velký, jako dalo by se říct, zařazení do mýho jako každodenního rozvrhu a učení scénáře. Určitě mi vezme herectví teďka víc času, než jsem chtěla, ale beru to jako pozitivní zkušenost, o kterou jakoby nechci přijít úplně jenom tím, že jsem busy a odmítnout to jenom protože jsem busy, prostě to zkusím vmáčknout do toho mýho rozvrhu, který už teďka mám prostě narvaný. Chci si to prostě užít, chci, aby to bylo přínosný, jak prostě pro mě, pro moje zkušenosti, tak jako mojí personality, jelikož to herectví v nějakém smyslu je docela terapeutický. Vždycky jsem k tomu herectví měla vztah, vzhledem k tomu, že můj taťka byl herec, a i když se herectví nevěnuje a neživí ho to. Už jenom to, jak můj teďka je extrovertní a má blízký vztah k tomu herectví, tak já jsem vždycky k tomu inklinovala taky, aniž bych herectví měla nějak v rodině nebo aniž bych se mu věnovala profesně. Je to určitě jedna z těch věcí v životě, kterou si jako chcete splnit, nebo minimálně já jsem tak vždycky vnímala, když jsem koukala filmy nebo různé divadelní hry, že to herectví je jako ultra entertaining a zajímavý. A mám velkou radost, že se mi ta možnost naskytla a že to můžu zkusit. Jako divadelní herectví, což já jsem vždycky doufala, že teda se dostanu k nějakému filmovému, což podle mě ještě jako přijde. A pokud ne, tak jako nic nejde, že jo. Ale kdyby jo, tak si myslím, že by to bylo určitě i jako dobré vyblbnutí ve volném čase a životní fázi, v jaký jsem. Je to asi nejlepší moment, kdy to mohlo přijít. A z toho důvodu
I tak nějak jako si myslím, že to bylo meant to be. Zrovna tahle hra a zrovna ta postava, kterou hraju, budu určitě chtít i koncipovat nějaký videa tím směrem, že o tom herectví víc mluvím, víc to zahrnu těch videí a určitě i ty zkoušky, i scénářové věci bych chtěla probírat a tady ty jako témata, které mě prostě přijdou zajímavý a myslím si, že by to mohlo zajímat spoustu dalších lidí. Určitě vás budu updateovat a určitě vám ukážu víc v průběhu roku, protože to samotná hra má premiéru až v listopadu, to znamená teďka je konec července. Pro teď jsou tohle jediné informace, které jako můžu předat. OK? A za další, teďka v týdnu chtěla bych zajít na IMAX a určitě se o tom pobavíme, protože vím, že těch IMAXových kin je v Evropě jako limitovaný počet, nevím, jestli je 5 nebo něco takového, 5-6. A vím, že tahle Odyssea je zrovna jenom v Londýně a tady v Praze, na Flóře. Vlastně jediný dvě kina, kde ten IMAX formát té Odyssey je v Evropě, protože se na to sjíždí tolik lidí a proto je to tak jako chtěnej ten film. Je to prostě Christopher Nolan, takže to musím vidět. Chtěla bych to vidět v tom formátu, v jakým to zamýšlel. Watching the Odyssey the way Christopher Nolan intended. Je dost těžký u těch vlogů vlastně vnímat, jaký téma je až tak zajímavý, abych ho natáčela a jaký ne. Tak nevím vlastně, jestli by někdo koukal na videa o herectví jako komplexně nebo o mých jako vlastně laických až jako začátečnických jako zkušenostech. Že jsem se teda umývala vlasy, takže jsou takový ještě hodně napůl mokrý. Teďka mi trochu došlo, že úplně nestíhám. To je tedy k dnešnímu vlogu, nebo k dnešnímu dni, k dnešní části povídání asi vše. A uvidíme se u dalších záběrů. Doufejme už z koncertu. Zatím čau. Už jdeme na Čabola Cigu. Dača Cigala. Dača Cigala. Jdeme skrz San Francisco. Trochu mě bolí nožky, tak jsem už nepříjemná. Je nepříjemná defaultně. 26, jediný, kdy... Proti nám Run Club. Jako cením ty vole, že lidi takhle chodí běhat prostě ve skupině, mě by to strašně nebavilo. Ale blogísci, víte, kde se navrhujou tady tyhle dráhy? Na fakultě ČVUT, tam mají studenti takovej obrovský prostě model tady tohodle a rozmístují tam, tak jak jsou tady ty plastový nebo kovový věc, tak to tam oni mají, nachystají to a chystají tady pro olympijský tým. To je hezký, děkujem za fun fact. Jasný. Jaký track od Čebila Cigy dneska chceš slyšet? Dyk do huby. Ty? Jamie asi. Zastávka pivo a kofola. Šokolád. Aha. Víš, jaký jsem viděla teďka mým s trojským koněm? Jak bylo mistrovství světa ve fotbale. Jak Francie prohrála proti Španělsku. Se dělali lidi prdel, že Esther Exposito jak chodí s Kylianem Mbappé. Ano. Že je jako trojský kůň. Tak jestli to rozhodla Esther Exposito, tak je svět ještě v pořádku. Jako. Já si taky myslím. Tak jako ona je důvod, kvůli kterýmu občas přemýšlím, že bych byla blond. Zámek Troja, Praha. Kolik Praha? Dívej, jak zářím. Naštvaný, že záře. Naštvaný, že zářím. Krásný stage. Na rozdíl od něho ti nebudu psát poetický zprávy. Jsem chladný, jsem prázdný. Yeah. Jsem poplaken jako domy a láčia. Zámek. Úžasný. Já si super říkal, že to... Jsem totiž čarodějky. I love you. To je ohnivý pohár. To je těžký najít si lover girl. Těžký najít lover girl, když jsi kokot. Popíče. Ahoj, moc jsem si to užila, bylo to nádherný prostředí, bylo to amazing. A teď se chystám na to, že jdeme s kamarádama na procházku, že se obleču a půjdete se mnou. Yeah. Rockstar freestyle. Na by the way má čele lesk, dala mi pusu, já mám ohlanou držku a bolí mě to jako píčka, takže... Týpek je prostě jenom močka, za to nemůžu.
krásně. Ahoj vlog. Ahoj. Ahoj, vlog. Tam chceš takový musím. Že jestli chceš. Do it. Neho googlit, abych. Nebyla bych hlavně. Jsi normální. Čabo, co říkáš za tygra? Takový jako... Tygr, no. Jsme ho našli u popelnic. To zachránilo. Vypadá. Jako vypadá vděčně, ta plyš to cítí. Měl víc stage timeu než já. Tímhle jsme se dostali až na konec vlogu. Já děkuji za pozornost, dejte mi like, odběr a každopádně našla jsem tuhle paní, která otvírá tyhle mystery box Twilight panáky a potřebuju je nutně všechny. Bohužel jsou teda vyprodané a nevím, kde je seženu, ale seženu je určitě, protože ten Team Edward panák je tak trošku must have, mám úplně z toho špatný pocit, že ho nemám ve skřínce a je to smutný. A tohle je přesně on, to prdele, no. Tak nic, tak děkuji za pozornost a uvidíme se u dalšího vlogu. Snad ty outra už budou jakkoliv lepší než jenom voiceover. A ta švizda vytáhla druhý Team Edward panák. Takže tímhle se s váma loučím a hezký zbytek dne. Papa.